No a přesně jste kde teď? Já vás neslyším. Tak já tam jdu za váma, vydržte. No. Kámo. Čau. Škole, co máte dělat a co nemáte dělat a co vám říkali o krádeži, že se nemá co krást. Slyšíš, nemá se krást, neměl jsi to dělat, kámo, bohužel. Chtěl jsi televizi, musíš si ji koupit. Líbí se vám to? Tak a s tím pojedeme, pojedeme s tím třeba na Bengáru, ne? Blíží policie České republiky. Tak, jsme na místě. Na tu televizi vám vezu. Mám poslední balík, nezdržujte mě. No to je veš, tak vydržte, já tam jdu. Čeká našeho zloděje. To vás čeká, když budete krást. Jak budete krást, tak vás čeká tohle.